Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Outriders. Dneska budeme pokračovat hnedka u obchodníka. Nechážu. Měli bychom teď zaletět na ten hlavní questík, ten Reunion. Jo no. By bylo na čase, tak... Když je tady vedlejšák, pan Cheng. Nope, čekám. Vole, nech pana Čenga, vole, mrtvýho už, vole. Já nechceš po třetí prostře hlavy, jo? Ne. A tak byl jsem zvědav, jestli to dá lepší věci, a nope. Ta obtížnost mi přišla úplně stejná. A naopak spíš možná nižší. Možná to obtížnost musíš nastavit tam, víš? Asi jo. Jako tam to bylo, že ty si to odemykáš a podle toho, jak to odemykáš, tak máš ty obtížnosti a ty bonusy lootu a takhle. Ale z základu tam byla jenom ta... Tak pořád to je demo, že jo? Je možný, že kvůli tomu to je zamčený. A nebo si to musíš odemknout... V průběhu hry. Za nějak děláš úroveň 7 a máš maximálku. Okay, 7 je maximálka na demu? Aha. Tohle tank. Vezmu to napřímo, ne? A nebo ne. To mohlo by se kryt. Já jsem viděl, že si tu snipu mám nechat. Ale hamba, fuj. Vole, až se to netřepe, ty vole. Pak nemůžu nic trefit. Kaž hlavu. Když ta automatická snipa, tak to tak... Se netrefíš prvním, tak letí a tři náboje, že? Jo, není v dosahu. Se dívám, kam mě to hodilo. Jsem čekal, jestli mě to kopne na ten barák, nebo ne. Nebo jo? A jo? Mě to hodilo na ten domek? Já jsem chtěl na vedlejší barák, víš, jak mě to přenese vzduchem. Když se jo. Tak bavíš, že cílí tam vzduchem. Jo, to je jo. No. Otevřeno. Už tu není nějaká bedna, nic? Že? Ne, nic jsem našel. Nevadí, už je to za tebou. Hele, to je nějaká kytka, vole. Nežer to. A
Hele, dívej. Tam, co? Tam to zmizelo. Já jsem tam sebral železo. Aha jo, on vlastně neskáče. Je, už jsem tam naběhl ve speedu, víš, a už jsem mačkal space jako jump. Ale při naše místo. Aha, bedna. Aha. Mám tady vedlejšák. No. A mě se začíná frizovat zase grafika. Zas to zežralo celou grafickou paměť. A už to spadlo. Chcelo mi to trošku, no. Už to spadlo na půlku. Ty ramky. Nějakých skriptám je prostě špatně. Že se to zažerá a nevyčistí. Tak, tam je hlavní quest, okej. Je všecko munice. What happened here? What does it fucking look like? We got mutilated. We had the bastards cornered, but they had a captain. What's he look like, this captain? Scar down his face. Sadistic fuck. Kročíme si pro kapitána. He forced half my squad to walk into an anomaly. And he enjoyed it. Yeah. I think I know the hlavně příběh nám nikam neuteče. The captain. Yeah, you know, the fuckers with powers who get put in charge. Not a real Not like we could know. Ještě kecá. A jo. Where is he? Inside the bunker up the hill. Jsem se musel zeptat na informace o něm, ne? To, ale když nemá hlavu, ti musí stačit. I think I'll pay him a little visit. For old time's sake. Alter! Give that captain what's coming to him. Tak jo, přepnem to. Payback. Tak to potvrď. To portuje. Počkej. Ten měl na sobě teďka úplně jinou zbroj, než co mám já. Zas ty jejich předrenderované scény. Je observ. Tohle to nemůžu vůbec trefit. Battle in progress, no ale. Je co ke... Se nejde schovat. Já hořím. Jo, to já taky. Jdeme rovně. Tady už mám schovku. Co mě vyhodil z kryptu? What the fuck? Že invalid target. What the hell? Jo, to jsou pětky.
Ale tady to už jsou to dělat, jo. Zas mi to tvoří. Boha. Ahoj. Vrátím laskavost. Jo, ničím mě podpálili. Nevadí, vypadá to, že mám skoro level up, takže... Jau. Tak, tam je zmetek schovaná. A vy chceš tu hlavu. Jak ji čekáš? Já jsem se k němu chtěl aportit, já bych tam musel... Kam pak utíkáš? Nikde žádný luťanda, co? A, munice. Tady u mě je bedna z munici. Kapitán je up. Rukavice a kalhoty zelený. Tak to zrovna klidně switchnu. 106 za 2,70. 80 kilce za 68. Hell yeah. Tady je bedna ještě celá. Tu zmysnul úplně. Zelené brnko. Tady u mě, jak stojím. Já jsem uslepil. Zelený a obič. Moje brnko 58 za zelený 91. Tak to je šťavnatý vedlejšák. Jo no. A hodně šťavnatý vedlejšáček. Tady je nový equip. Interrupted resistance, jasné. Tak co, bude cutscena nebo ho půjdeme zabít? Taky. Interrupted resistance. Aha, jdem ho asi zabít. Ten ale... Já mám cutscenu. Já no. Jenže tohohle fakt budeme zabíjet. A ne, že přijde automaticky mu dá jednu mezi oči. Aj! Hoří. Hoříš. Johohoho. Ty vole, no tak Helix by se hodil. A collect. Aj. Ty ohinky už tu licou dva.
Počkej, ty jeho kumpány aspoň sundat, tyjo. Počkej, něco mě tady jebe z boku. Moc. Hele, bedna, haupen. Davaj. Čemu, já potřebuji hasnou dole. Počkej. Ten řekl, já se sám nezvednu. A? No. Ty tady vždycky. Ty vole. Ty králo. Tak jsem brutální, je. Mi povíde. Já se nemůžu pohnout, já bych si někam to. No jo. Ale potřeboval jsem zabít to z brkovnici, ať mě tady nedlí z boku. Dávám po pěti. Já mu do hlavy dávám 81, ty jo. Ty jo, ale pistoli mu dávám dost, ale je tady víc. Aha, okej. Okay. Hold the revive. No, asi nějakým cílem doplnil život, jo. No. Jakým stylem, jo. Vole, dobí ho, dělá život. Už není. Ježišmarja, co mi tady zase žere? Kámoče. Člověče, tak ta pistole na ně byla nejlepší. To bylo zrušeno. Class point. Jej. Ty vole, padly mi kalhoty zelený. Kalhoty zelený, no. Ty jsem stihl tady polutit všecko. Průběhu fajtu. Byl tam ještě na lootnutí ten předmět akorát. Tak, nebo eliminovat. Nevím, co zdal? Ano, Edko. Takže eliminovat. Očekávám cenu. Stop! You're an altered. You can do whatever the fuck you want. Where the fuck are you fighting for those fascist assholes? We're the ones fighting for our lives. Ale pistolku chce. Pasík ty zbraní, ne? Do you even know what they did to us? I know what you did to me. Teď bude prosit. A nebo ne, nestihl. Modrý očičkám a moc nedopane to. Tady strong. Takže ukáž, než se vrátíme, tak si toho zrovna gírnu. Jo, on to má zrovna na sobě. Stink. Tak, hold travel. Je, počkej, ten payback potřebujeme. Tak už je, ne? Jo. A jo, musíme k tomu vojáku vypadat. No. I vojandě pro odměnu. Máš nějakou, tak nějaký důkaz, že jsi kilnul? Nestačí ti kus mozku na botě? Řekl, že to je dostatečný důkaz. Captain's dead. Hlavu. Aha. Tak to jo. Tady máš hlavu, zaplať.
gonna be okay. You need a medic or something. You nuts? A medic round here will kill me faster than the shrapnel will. Don't worry about me. I'll live to fight another day. Right. What are you doing? Hey! You did a good thing. Udělá dobrou věc. No tak bez debat, Assault Rifle, vole. Assault Rifle. 190 skóre, ooo. 177 Assault Rifle, 185 Shotgun, ale 195 Snipa. Počkej, kompare, primary, secondary. Jsem otevřel aj ten obchodní, vole, a má tady snipu 167 182 a těžký kulomet, vole, 195 Snipa 195 Baba. Hlavně lepší accuracy range. Akorát je zase to one tapka. Tak ukáž obchod tedy. What happened here? Počkej, nechci replay quest, já jsem chtěl s ním obchodovat, to nejde už. Jak mi to zrušíš, to asi ne už. Aha. Nevadí. Vzal jsem si tu snipu a mám jenom tolk právě a to je zase jedno do kolečka, no. Nedá se. To nemůže líbnout, vole. Jaj. Já jsem odešel, tak tě nechce pustit, víš jak. No. To je pěkný, vole, ale ty krávo, no. No. On dělá dvole. Opustí. Je. A to právě nejde, vole. Jo, počkej, ta quest mapa pokračuje jenom tady do nějakého kolosa. Ty vole, pusť mě pryč. Ale bez prdele, já nemůžu. Aj, hoď escape, ne? No právě to nejde, to mačka, ale to problíkne, vole, nic se nestane. Dobře, každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo, hodnoťte, komentujte a na viděnou u dalšího videa.